Dobrý podvečer, vážení posluchači. Dnešní prvomájový podvečer. A jak jistě všichni víte z našeho programu, dnešním hostem je jeden z našich nejvýznamnějších současných filozofů, pan doktor Jiří Hejlek. Pane doktore, přeji vám dobrý večer a vítejte opět po nějakém čase na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer vám i posluchačům. Máme dneska 1. května. Já si vždycky od mládí, protože jsem byl romantik, tak si vždycky na 1. května na místo svátku práce vzpomněl na Máchův máj a na jeho úvodní sloku. Mm-hmm. To mě oslovovalo mnohem víc. Nicméně se mi docela i líbila taková slavnostní atmosféra. Já jsem do 1. máje, do 1. májového průvodu nechodil, protože on byl potom zneužit tím režimem. Ale pane doktore, víte, co mě vadí? Dnes, v současné době, se svátek práce dehonestuje jako komunistický výmysl. A mě by zajímalo, jestli ti, co to takhle říkají, jestli vůbec vědí, kdy, kde a proč tento svátek práce vznikl. Myslíte si, že to ty lidi vědí? No, z největší pravděpodobností to vůbec nevědí a nevědí, neznají asi ani další okolnosti tohoto svátku. Ještě se tak možná ví, že byla nějaká demonstrace ve Spojených státech v roce 1886, že pak byl bylo přijato druhou internacionálu, usnesení, že se to bude slavit jako svátek. Možná, že se ještě někdo vzpomene na velice hezký fejeton mého oblíbeného českého autora Jana Nerudy o oslavení 1. máje. Ano. A tady bych chtěl říct, víte jednu věc, vy jste říkal, že jste byl romantik. Já jsem romantik stále a je právě zajímavý, že romantičtí zaměření autoři byli vždy ti, kteří na rozdíl od těch přísných liberálů si právě práce vážili. Čili romantismus a práce nejsou v rozporu, konec konců i ten Neruda nám to dosvědčuje. Přesně tak. Já bych jenom chtěl říct pro ty, kteří to neznají, že 1. května, právě 1. května roku 1886 americké odbory vyhlásili stávku, protože uznávali o 8-hodinovou pracovní dobu bez toho, aby se jim ze 12 hodin, co byla dřív pracovní doba, snížily peníze. A stávkovalo tehdy 300 tisíc dělníků. A to bylo 1. května 1886. To se ještě nic nedělo. 3. května ale v Chicagu proběhlo shromáždění velké, ještě větší, při kterým tam někdo hodil bombu. Byli z toho obviněni právě ti stávkující dělníci a začalo se do nich střílet a zemřelo spoustu, několik lidí. A potom následoval ten Haymarketský masakr, kde teda to tam postříleli. A právě, jak jste říkal, pane doktore, ta druhá internacionála na poput a na památku těch mrtvých dělníků, kteří chtěli jenom 8 hodin práce, tak ustanovila v roce 1889 1. květen jako svátek práce. No a jak jste vzpomínal Jana Nerudu, tak to bylo 1. května 1890 se na pražském, myslím, že Střeleckém ostrově konala právě první prvomájová demonstrace v zemích koruny české. Tedy to bylo ještě Rakousko-Uhersko, že jo? Ano. Takže takhle to vzniklo. Ale co říkáte na to, že se to potom zvrhlo za minulého režimu do bezuzného oslavování socialismu, komunismu, jako myšlenkového a ideologického boje a směru, což v současné době nese
sebou dehonestaci celého tohoto svátku. Svátku práce. Ale já si práce velmi vážím. Za chvilku řeknu proč. Tak jak to vidíte vy, tu dehonestaci? Máte pravdu, já jsem podobně jako vy na 1. máje nechodil, byl jsem jenom jedinkrát, si pamatuju, ještě navíc to bylo v roce 65, kdy ještě ten, byl k tomu ještě, nebo paralelně s tím ten slavný pražský majáles, takže ano. Pamatuju si do dneška, jaký byl krásný počasí v tom 65. Ale to bylo jediný, co jsem na 1. máje byl. Nicméně samozřejmě, my jsme to všichni a celá naše generace takto, jak to říkáte, pociťovali. Nebyl to ale jenom 1. máj, který nám přišel jako věc, která se týká čistě jen toho komunistického režimu, nebo která z něho vychází. My jsme tenkrát samozřejmě si neuvědomovali všechny ty souvislosti. Jak jste třeba o tom mluvil, o těch 12 a 8 hodinách denně. Neuvědomovali jsme si, co všechno vlastně ten kapitalismus znamenal. Neuvědomovali jsme si třeba to, že to jaksi vykořisťování lidí v tom systému bylo daleko větší vlastně, což se až dnes historicky ukazuje, bylo horší, než bylo v době feudalismu. Jo? Ti lidi prostě, když pracovali na polích, tak tam to měli prostě do soumraku a pak šli domů. A v zimě pracovali málo. Jo, ta práce měla jiný charakter na té půdě, když to prostě v těch strašných lidojemech továrních, tam opravdu byli jaksi vydíráni až do morku kostí. Takže my jsme si asi tohle to všechno neuvědomovali, příliš jsme to spojovali s tím režimem, ale určitě to asi správné nebylo a to vidíme teprve dneska. Ono je to jasné, protože samozřejmě vzniklo socialistické hnutí a konec konců jednou z jeho hymnou je píseň práce, takže dosti pochopitelné, že ten svátek práce se pak v tom socialistickém zřízení stal vlastně takovým svátkem důležitým. Jo? Nicméně samozřejmě místo svátku práce pak z toho byl svátek nebo oslava toho režimu, což je ovšem situace, kterou známe i z jiných režimů. Každý ideologicky zaměřený režim má nějaký svůj svátek, na který klade speciální důraz. Jo? Třeba za nacismu to byly Hitlerovy narozeniny. Že jo? Ano. Dnes takovou, možná se na mě budou někteří posluchači zlobit, ale myslím si, že dnes je takovouhle náhražkou ideologickou 17. listopad, který taky jaksi sám o sobě není špatného. Bylo to původně velice statečné vystoupení našich studentů v roce 1939 a potlačení českého vysokého školství Němci, ale prostě taky se z toho udělalo něco jiného, co to vlastně původně nebylo. Takže myslím, že tak jako v mnoha jiných případech musíme se s tímhletím nějak vyrovnat. No je, současná vláda uvažuje o tom, že si schání peníze, jak může. A samozřejmě každý státní svátek stojí státní rozpočet peníze. Tak uvažuju o tom, že my těch svátků máme poměrně méně než třeba Němci, ale přece máme jich poměrně dost. Takže se uvažuje buď o zrušení 1. května jako svátku práce, nebo o zrušení 8. května jako o dne osvobození, protože prý jsme nebyli osvobozeni, ale dobití a obsazení Rudou armádou. Ale zajímavé, pane doktore, je, že potom ten web, kde se o tom psalo, udělal anketu, který státní svátek, když už by se musel rušit, by nejvíc lidi chtěli. No a on to byl a celkem pochopitelně 17. listopad. Ano, to je pochopitelný zcela. No, protože dřív ten 17. listopad nebyl svátek a byl to Mezinárodní den studentstva
A v podstatě to byl jenom takový významný den. Ale právě po tom 89. roce z toho udělali tenhle svátek a nazvali ho státní svátek boje studentstva za demokracii. Jenomže my už dneska víme, jak to všechno tehdy v tom 89. roce bylo. A takže já bych se, když už by se měl rušit nějaký svátek, mě jako důchodce je to jedno, tak bych se přiklánil taky k tomu 17. listopadu. Co vy na to? No určitě, protože taky víte, že jsem vlastně nemluvil o 17. listopadu 1989, ale 1939. 39, ano, ano. Já s tím naprosto souhlasím. Co se týče toho 1. a 8. května, jsou to tedy vlastně dva problémy. U toho 1. května, o který nám dnes zejména jde, jde o to, že vlastně práce, která je velice podstatnou složkou lidského života a souvisí obecně za to s lidskou důstojností, což si mnoho lidí neuvědomuje, je právě dnes tou novou globálně liberální ideologií dehonestováno. Ano, jo, prostě práce není považována za něco, co tvoří hodnoty, protože za hodnotu jsou považovány vlastně pouze peníze a ty si může vydělat každý způsobem zcela libovolným, nejsou v tom kladeny žádné meze. Za práci je možno považovat i provozování nevěstince, že jo, třeba v tomhle smyslu. Ano. Takže práce je opravdu dehonestována, není dávána ta vážnost, kterou by zasloužila, což bych byl rád, abychom se k tomu ještě dneska vrátili nebo trošku víc o tom popovídali, protože to je moc důležitá věc. Ale budeme o tom popovídat hned teď, pane doktore, hned se to můžeme rozpovídat. Pojďme. Tady je důležitá ta věc, proč teda práce? Práce, jejím opakem je nepráce. Opakem pracující jsou nepracující. A já bych tady chtěl říct takový svůj názor, že podle mě ti nepracující, vůči němuž by se měl ten svátek práce vymezovat, jsou dvojího typu. Já jim říkám dolní a horní. Ti dolní to jsou ti, kteří prostě pracovat nechtějí, chtějí žít ze sociálních dávek, hřeší na to, že ty sociální dávky v podstatě jsou tak vysoké, že ten člověk, který pracuje, se někdy musí stydět, že je nebere skoro. A na druhé straně, což je jedno ponížení práce, těmi sociálními dávkami nejsou-li vyloženě propotřebné, ale pak je zde ta druhá skupina, která byla míněna vlastně od samého počátku, od toho roku 1890, a to jsou ti nahoře nepracující, kteří provozují své příživnictví jiným způsobem. Jsou to v podstatě, kdybychom to řekli zjednodušeně, jsou to finanční a burzovní spekulanti, investiční fondy, některé formy neziskových organizací. To všechno jsou lidé, kteří nepřispívají svou činností k celkovému rozkvětu lidského bohatství. Jo? A, takže ten svátek práce by podle mě být chápan takto. Práce si vážíme jakékoliv. Vy jste mluvil o práci manuální, což já naprosto taky uznávám, ale je to i další práce. Každá práce, která přináší obecný prospěch, je dobrá. A fakt je, že to, co jsem uvedl, třeba ty spekulace s různými takzvanými finančními nebo bankovními produkty, nic dobrého nepřinášejí. Pouze nafukují bublinu, jejíž prasknutí potom může zničit i ty lidi, kteří pracují poctivě. Takže to je podle mě důležité na té práci. Například moje oblíbená ekonomka, paní docentka Švihlíková, myslím, na to nedávno někde poukázala, že vlastně práce je naše národní bohatství.
že my nemáme moc nerostných surovin nebo něčeho podobného, ale máme asi nadprůměrně schopné lidi v různých oborech. Češi jsou velice šikovný národ, dovedou udělat z mála i cenné věci. Takže tato česká vynalézavost, ty starý zlatý český ručičky, jak se říká, jsou vlastně naším národním bohatstvím. A zrušení svátku práce je vlastně popření toho, že toto je to skutečné národní bohatství, no, které bychom si měli naopak chránit a dávat mu tu ten význam, který skutečně má. To bych asi řekl k té práci zásadně. Já vás doplním, pane doktore. Ano. Protože současné od roku 90 se systematicky začalo ničit učňovské školství a ty zlaté české ručičky, které byly po celé Evropě před minulém století a předtím proslavené, nakonec jsme to slyšeli i v románu Eduarda Basse Circus Umberto, i v tom skvělém seriálu, tak ty se začaly rušit. V dnešní době na učební obor už nikdo nechce chodit, protože to je v podstatě společensky neúnosné. A na druhou stranu, zkuste sehnat kominíka, zkuste sehnat dobrého instalatéra, topenáře, pokrývače, obkladače. Je to nadlidský jako úděl, úkol, vlastní zkušenosti. Rok. My musíme podle předpisu a zákonu mít každý rok zkontrolovaný komín a musíme tam mít nějaké potvrzení, že tady nepálíme čarodějnice. Ano. My jsme rok scháněli kominíka, aby nám tu revizi provedl. Rok jsme ho nemohli sehnat. Po tom roce se uvolili dva takový mladí kluci, kteří nebyli vyučení kominíky, ale udělali si nějaký ty... No a měli na to ten živnosták. Byli to... Já nechci říct, že to byli hloupí lidé, jo, ale působili tak. Oni totiž byli strašně namyšlení, přijeli a koukli nám na ten komín a řekli, ten my vám tady neodkontrolujeme, protože ho musíte zvýšit ještě asi o metr a půl. Já povídám, proč, prosím vás? No, protože je taková norma. Já říkám, ta norma v době stavění baráku byla jiná. Jo? No, ale byli namyšlení něco hroznýho. A to je jenom příklad, jak se můžou chovat, protože měli tolik zakázek, že mohli normálně toho, kdo se jim nelíbil, odkopnout. Pak jsme nakonec sehnali slušného a ten nám to udělal. Ale další problém. Zkoušel jste někdy sehnat opravdu schopného obkladače, když se třeba renovovala koupel nebo něco takového? Instalatéra. Vím, že je velký, veliký problém, ano. My jsme naštěstí, když jsme tyhle věci potřebovali, tak jsme měli dobrý známý, dá se říct, přátelé, ale věděli jsme, že to je naše štěstí, že kdybychom jako to zkoušeli jen tak z luftu, nebo podle internetu, nebo z internetu, že prostě ta situace naše bude zlá. No. Že máte pravdu, to člověk se dneska musí bát toho, že něco takového bude muset podnikat. No, to je pravda. Já vám můžu říct jednu věc. Já jsem v letech 94 až 8 pracoval v tehdy čerstvě privatizovaném koncernu ČKD. Bohužel potom ta privatizace byla vlastně zrušená, spadlo to zpátky bankám, byla to jedna z těch nepovedených privatizací, nikoliv jako důsledek nějakého takzvaného tunelování, ale byla to součást celého toho úpadku našeho průmyslu, kdy ani naši politikové se nesnažili nějak ty velké podniky chránit. Jo? Tam byla taková ta představa toho naivního liberalismu, že prostě ten podnik se má postarat sám o sebe a jet. Jo? Což jak jsem já poznal brzy, takhle to prostě nefunguje. To by se v Německu nebo Francii nám vysmáli, že jo? To prostě takhle není na tom západě. Ale
Já jsem tenkrát tam ve své funkci, protože jsem nějakou dobu tam byl vrchním personalistou, tak jsem se zajímal právě o to učňovské školství a upozorňuji, že to byl školní rok 94-95, to znamená vlastně 5 let po převratu a už tam se projevovaly prostě tyhle ty tendence. Ta mládež prostě tou dobou začala opouštět ty řemesla. Ano. Já jsem se, protože byly vlastně celý učňovský střediska, učňovský školy, které vlastně pod to ČKD spadaly, nebo s ním pravidelně spolupracovali. A ukázalo se, že oni prostě musí některé obory zavírat a místo toho prostě otevírali takové obory, prosím vás, učňovský obor obchodní třeba. A podobně, čili já jsem to poznal už takhle brzy, v té polovině 90. let a už tehdy jsme všichni nadávali na to, co se děje a kam to zřejmě spěje. Spěje to až v té situaci, o které teď mluvíte. Bohužel je to tak. Přesně to tak. Právě proto. To učňovské školství to je jeden z největších problémů. Prohřešků. A teďka až... Toho rezortu, ano. A teďka si představte, pane doktore, až ti staří, protože máme si, že někdo známý ty staré řemesníky, kteří už dneska jsou mnohdy v důchodovém věku, a až ti nebudou, tak já nevím, jak se to bude všechno, jak se ty domy budou udržovat, jak ty havárie všelijaké, že se to musí měnit, jak se to bude dělat. Já to zkrátka nedokážu si to uvědomit. Jsem rád, že jsem starý, protože se domnívám, že těm lidem nezbyde nic jiného, než se toto všechno, tyto řemeslnické obory naučit, aby si to udělali sami. Ano, ano. Jo. Je to protože dneska je manuel a na druhou stranu já jsem se bavil s jedním velice dobrým instalatérem. Velice dobrý instalatér, který umí dělat vodu, umí dělat topení, velice dobrý. A on se má moc dobře. On říká, že si vydělává tak neskutečně veliký peníze, že by mu mohli univerzitní profesoři závidět. Protože je poctivý, odpovědný a dělá dobře. Ano, tak si to nechá... takovému člověku pak přejeme, že jo, ty peníze. Ano. No, a on právě ale říkal, až bude starý, takže neví, kdo to dělat, protože jsem se s ním bavil, on má syna, který teďka studuje nějakou střední školu a chce dělat ajťáka. To znamená, že tam není ta návaznost, že se řemeslo dědí z otce na syna. Ano, to je problém, ano. To je určitě tak, ano. Tak přitom, jak je vidět, ta poptávka by byla. Ano. Takže ty lidi si vydělají dost peněz, není tedy nejmenší důvod, aby se tomu vyhýbali. Ale asi tady funguje takový zvláštní druh lenosti, nebo jak bych to nazval, kdy prostě ty mladí lidi někdy dělají radši to, co je jako pohodlnější práce. Taky tady druhou roli, kromě té lenosti, může hrát prestiž. Jo? Ano, společenská prestiž, přesně tak. To taky tak je. Já tohle to trošičku chápu, protože můj syn vlastně pracuje manuálně a on má to, čemu se dřív říkávalo, učební obor s maturitou. A vím, že teda ten prostě tu svou práci dělá rád, ale je spousta mladých lidí, který se tomu vyhýbají a raději dělají takový pomocný práce, který ku podivu nemají menší prestiž než to řemeslo, který by správně mělo mít jaksi větší lesk. Jo, tohle to trošku nechápu. No. Jdeme na další takový problém. Co říkáte, pane doktore, na to, že tady se u nás 8. května 1945 ještě tvrdě bojovalo v Praze, proháněly se tam německé tanky, vraždili se lidi a svět už jásal nad koncem světové války.
druhé světové války. Až teprve dopoledne nebo k polednímu 9. května přijeli první tanky armády, myslím, že to bylo generála Rybalka pod Koněvovým velením. A ty se s těmi Němci tady, co tady ještě zbyli a nevzdali, se vypořádali. A pro mě celku nepochopitelně, podle západního vzoru, se konec války u nás přestal slavit skutečně 9. května, kdy tady skončila opravdu ta druhá válka i oficiálně, a slaví se to 8. března, protože v Remeši podepsali 8. května, ano. Někteří jenom, ale hlavní kapitulaci podepsali až v noci z 8. na 9. května. Po půlnoci to bylo podepsané tedy 9. Jak se na to díváte? Já teda osobně neuznávám 8. květen. Já pořád vzpomínám na jako konec války na 9. květen, protože tak mě to učil můj táta, který byl na barikádách. No, můj taky. Můj taky, samozřejmě. Tak to máme podobný. Byly asi stejná generace taky. Takže můj otec mi to taky vykládal, že prostě toho 8. ještě ta situace byla špatná. Sice nejhorší byla toho 7., to víme, že jo, to byl strašný den, ale ještě toho 8. se opravdu naplno bojovalo. To jako slavit tohle jako konec války, to je naprosto nesmyslný. A když se to tehdy zavedlo, tak jsem nevěděl, jestli se mám smát, nebo jestli mám brečet, jo, protože já dokonce tvrdím, že bychom mohli klidně slavit až třeba 11. května, kdy skutečně vlastně boje na území Čech skončily, protože u nás vlastně ta válka skončila, na to se zapomíná. Takže zatímco byly všude podepsané, byly i podepsané různé dohody, tak prostě ještě se válčilo. Já jsem nějakou dobu byl v životě zpět asi 20 let s obcí Milín, kde vlastně ta válka skončila, kde dneška se dělá vždycky, myslím, že druhou sobotu v květnu se ta bitva předvádí, že se tam setkali vlastně tři armády, protože od severu táhla Rudá armáda a tlačila ty Němce směrem k Čimelicům, kde už byli mezi tím Američani, že jo? Čili tam to skončilo až 11. května. Hlavní ulice obce Milín se jmenuje ulice 11. května. Takže určitě to nebyl 8. květen. Jo? Samozřejmě nejjednodušší je vrátit se k tomu 9., protože to je to vyhlášení toho příměří a dejme tomu ty další dva dny už můžeme chápat jenom jako takové dokončovací boje, kdy už vlastně ty se bránili jenom němečtí fanatici. Ty normální jednotky už mezi tím samozřejmě to respektovali. Takže určitě ten 8. květen je pro nás, pro naši situaci naprosto nepřiměřený. To je prostě nesmysl. A co říkáte, že se uvažuje dokonce o tom, protože současná některá média, ale hlavně někteří, já jim říkám v uvozovkách také vědci, tvrdí, že v podstatě my jsme nebyli Rudou armádou osvobození. Samozřejmě v tom, na těch osvobozovacích bojích se podíleli i třeba spousta Rumunů tady padlo, že jo, bojovali tady rumunské vojska, byly tady dokonce i francouzské jednotky, ano. Jo, které bojovali o Československo. Tak, že nás neosvobodili, ale že nás v podstatě dobili a potom nás okupovali. Přičem já vím, že v listopadu 45 Rudá armáda opustila území České republiky. Ano, je to tak. Ano. Ne, tak to je samozřejmě, to je přizpůsobení, nebo interpretace přizpůsobená, jak si bych to řekl, ideologickému diskurzu dnešní doby. To je prostě naprostý nesmysl. Samozřejmě, že člověk nějakým způsobem politicky angažovaný nebo ideologicky zaměřený si může vykládat určitý jev v historii trochu jinak než ti ostatní, jo, nebo než někdo jiný. To asi je běžný a celkem bych mu to nebral, ale fakt je, že tady byla německá okupace. Mimo jiné na to já jsem taky trošku háklivej. Dneska se mluví třeba o
o tom, že jsme byli okupováni nacisty a nikoliv Němci, což, ano, ano, ano. Což by nikdy třeba mý rodiče nebo prarodiče neřekli. Ano, ano, můj taky ne. No, to je první nesmysl. To znamená, my jsme byli okupováni cizí zemí a fakt je, že prostě jsme byli osvobozeni tak, že západní pruh českého území byl osvobozen americkou armádou a zbytek našeho území armádou sovětskou. Ale bylo to jednoznačně osvobození od toho, kdo nás tady utlačoval a konec konců jsme byli vlastně prvním národem, který se takhle stal německou kořistí, že? Protože to Rakousko předtím tak jednoduše počítat nemůžeme, protože tam byli víceméně přivítáni a mnoho Rakušanů se chápalo jako Němci z pochopitelných důvodů. Takže my jsme byli vlastně první národ, který padl jako kořist té tehdejší německé rozpínavosti, čili o tom, že jsme byli osvobozeni, není podle mě nejmenší pochyby, tak jako nebylo nejmenší pochyby, že tu západní část Čech část jižních Čech osvobodili Američani. Tehdy to popírat byl nesmysl, že? Takže to je správný, že se to dneska už, jak se říká, ale aby zase se to obrátilo v opačný extrém, to znamená říct, ano, ten západ, ten osvobodili Američani, ale ten zbytek, to byla ruská okupace, je nesmysl. Už právě proto, jak říkáte vy, že ty jednotky Rudé armády prostě poměrně velice brzy z našeho území odešly. Což rozdíl, nebyl případ třeba ostatních zemí. Na rozdíl třeba od armády Spojených států amerických, která jako jediná armáda ze všech spojeneckých armád ze světové války nepodepsala mírovou smlouvu s Německem a dodneška okupuje oficiálně, to je okupace Německé republiky. To je pravda, ano, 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 ano. Ale já osobně říkám, a možná, že mě budou lidi nadávat, ale vy se vzpomněl, že druhá světová válka v Evropě skončila, protože na východě potom v Japonsku to skončilo až v srpnu, ale skončila 11. května v Milíně současné České republice. 2. září, no, na tom východě, ano. Ano, tam to, no, tam, že od 2. září byla podepsána ta kapitulace. A já tvrdím ještě jednu věc, pane doktore. Ona totiž, ta druhá světová válka, fakticky vypukla i u nás tady, a to v pohraničí, protože každá válka je, její cíl je územní a ekonomické zisky. A oni nám už v 38. roce Němci se souhlasem Francie a Británie, o Itálii nemluvím, tak nám ukradli veliké území jak na severu, tak na jihu. Takže já tvrdím, že v podstatě druhá světová válka začala u nás a skončila u nás, v České republice. Tedy válka, světová válka v Evropě. Že? Válka v Evropě, tak ano, válka v Evropě. Vlastně ona začala v té Asii ještě dřív než v Evropě, ale to nechme stranou. Ale máte pravdu, že v Evropě začátek i konec je vlastně na československém území. Ano, ano, na československém území. To souhlasím. Takže shodli jsme se na tom, že oba dva uznáváme 9. květen jako den osvobození, já teda určitě. Ještě, ano, a pojďme se podívat na to, že tady máme spoustu mezinárodních, takhle, o těch dalších státních svátcích, tak já nevím, tady 1. ledna, jo, to je státní svátek, tak já ho vidím jako nový rok, to byl vždycky volno, jo, tak kdo by taky po sebe stušil do práce, že jo, ale den obnovy samostatného českého státu 1. ledna. Potom je tady samozřejmě velmi, velmi aspoň mnou ceněný svátek Cyrila a Metoděje 5. července a upálení místa Jana Hona 6. července Jana Husa. Ano. Ale, pane doktore, jaký máte náhled na 28. října? Totiž 28. září je Den české státnosti. A 28. října je den vzniku samostatného československého státu.
jestliže neexistuje samostatný československý stát, Slováci taky 28. října nemají jako státní svátek. Proč ho máme my? No, samozřejmě, že já velice uznávám 28. září svatého Václava, protože ano. Já říkám, že každá evropská země, pořádná evropská země, má nějakého svého hlavního patrona, jako Irové mají třeba svého svatého Patrika, tak my máme svého svatého Václava. A on opravdu je symbolem a stělesněním české státnosti. Nicméně ten 28. říjen já bych ponechal taky, protože je to obnova té státnosti, byť trochu rozšířené o to Slovensko, což předtím nebylo, a dokonce ještě o Podkarpatskou Rus. Ale my jsme to pociťovali jako obnovu, vznik Československa jsme pociťovali tedy naši předkové jako obnovu naší státnosti. My nesmíme zapomenout na to, že na rozdíl od některých jiných států ve východní a střední Evropě, my jsme měli státnost starobylou. Jo, tady jsou třeba státy, třeba ty mini státečky v Pobaltí, které vlastně nikdy samostatné nebyly. Vždycky to byla součást nějaké mocnosti Dánska, Švédska nebo Ruska, nebo částečně Německa. Prostě vždycky to bylo prostě jenom nějaké malé území, které nemělo vlastní státnost a ten národ, ten malý národ byl součástí nějaké říše. Problém samozřejmě byl, nebo velice postupně vzniklo třeba takové Rumunsko, že víme, jaký byl osud části Jugoslávie, zejména ten smutný potom v 90. letech. Ale my jsme byli přece jenom trošku něco jiného. Česká státnost je velice starobylá. Té střední Evropě spolu s Polskou a Maďarskou tvoří vlastně to jádro evropské a Čechy s Moravou jako jádro zemí koruny české vlastně existovaly vždy. Když se podíváme na fyzickou mapu Evropy, nikoli v politickou, ale fyzickou, tak my vlastně ku podivu ty hranice vidíme, jako kdyby to byla mapa politická. Že? Ty naše hranice jsou úplně jasné. Nikdy nejsou rovné. Je vidět, že je tvoří prostě ty pohraniční hory, případně částečně na jihu řeky, a to naše území je zcela jasné. Je to něco, co podle mě v Evropě jen tak nemá obdobu. Podívejte se, jak se třeba přilívalo Polsko z východu na západ. Jo? Jak se různě nafukovalo a smršťovalo to Maďarsko, když už jsem mluvil o těch dvou zbývajících středoevropských státních útvarech. Ale vlastně my jsme zůstali pořád stejní. Takže ta obnova české státnosti v podobě Československé republiky podle mě nadále zůstane velice důležitou připomínkou toho, co vlastně jsme. No, i když samozřejmě se objevují různé nostalgické teorie o tom, že se Rakousko nemělo rozpadnout a tak dále. Samozřejmě něco takového pro výklad dějin je nepřípustné. Jinak musíme počítat s tím, co se opravdu stalo, a ne s tím, co se nestalo. Ale často se zapomíná na to, že to Rakousko byl ani ne tak umělý útvar, jak někteří tvrdí, to bych mu nevyčítal, ale byl v podstatě dosti prohnilý útvar. Jo? Byl to stát, který byl k tomu rozpadu již dlouho náchylný. V podstatě od té doby, co se vlastně ta dynastie Habsburské změnila na Habsbursko-Lotrinskou a po těch napoleonských válkách už to prostě nebylo ono. Takže já se domnívám, že ta obnova státnosti 28. října stále by měla patřit mezi dny, které si budeme připomínat. To je můj názor na ní. Můj děda by, kdyby žil, tak by mě asi, když jsem řekl, že ten vznesl tu otázku, jestli vůbec má smysl 28. říjen, tak by mě asi dal záhlavec,
protože pro mýho dědu to byl nejdůležitější den v roce, právě proto, že on za ten samostatný stát bojoval v řadách francouzských legionářů. Aha. A dokonce je zachycen, jak francouzský legionáři potom, když přijeli, pochodovali v Praze, tak můj děda tam je nafilmován, jak tam šel první z pravé řady. Aha, a ten, říkám, měl 4 nebo 5 medailí, několikrát byl zraněný a tak dále. A ten považoval den vzniku Československa za nejdůležitější svátek vůbec v celém roce. Já si pamatuju, že mi vyprávěl, takhle já jsem o tom napsal knížku Osud legionáře, protože on mi vyprávěl ten svůj osud, měl neuvěřitelný osud. A on vždycky říkal, kdybych zemřel po 28. říjnu, odcházel bych šťasten, že máme vlastní republiku. Jo, takže asi by mi dal záhlavec. No, nicméně. My tady ale, pane doktore, máme spoustu mezinárodních, jo, já úplně nesmyslných mezinárodních dní. Jak se díváte na to, že každý den v roce je nějaký mezinárodní den něčeho? Třeba mezinárodní den verlib. No, já jsem se na ty mezinárodní dny díval na Wikipedii, dokonce už dřív, protože mě to hrozně zajímalo, protože to souvisí s takovou mou jednou teorií, na kterou nevím, jestli budeme mít čas, ale každopádně k těm samotným dnům chci říct, že jsem byl otřesen z několika důvodů, když jsem se na ten seznam díval. Za prvé je na tom strašné to, že ho vlastně může vyhlásit kdokoliv, jestli jste si všimli. Ano, ano, může. Takže pak to ostatní berou vážně. Ono to totiž souvisí s tou dnešní dobou, kdy vlastně každý, kdo si myslí, že něco ví, tak to chce prosadit na veřejnosti, aniž by to konzultoval třeba s jinými, a potom čtete pak všelijaký možný divný blogy a podobně. To je prostě taková trošku nemoc dnešní doby. A jak je vidět, promítlo se to i do těch mezinárodních dnů. Třeba jsem si všiml, že tam je mezinárodní den švihlé kůze. Ano, 7. leden. To je, jo, čili to je jasná už recese. No. Už si zřejmě z toho i ty lidé dělají sami legraci, jo? Nebo mezinárodní den prasklých těsnění, no. Když jsme byli těch řemesel. Jo, čili je vidět, že už se to stalo prostě něčím, z čeho si lidé dělají legraci. V podstatě všechny hlavní druhy zvířat mají svůj mezinárodní den. Různá jídla a pití, je mezinárodní den rumu a mezinárodní den vodky. Jednotlivé jazyky mají svoje dny, mají své dny všechny možné nemoci a boje proti nim. Jo? Samozřejmě to nemluvím o těch takových humanitárních a ekologických mezinárodních dnech, které vyhlašuje OSN, těch je strašně moc. Ale jsou dva typy mezinárodních dnů, které mě rozčílily nejvíc. A ten jeden, to je to, čemu říkám, že to jsou uchylné mezinárodní dny. Ano. Například existují mezinárodní den prostitutek, mezinárodní den ženského orgazmu, mezinárodní den bez kalhotek, mezinárodní den toalet, mezinárodní den ženského orgazmu, yeah. Mezinárodní den nebinárních lidí a podobný nesmysly. Ano, takže to je jeden druh. A pak, co mě prosím vás rozčílilo jako pravý opak svátku práce, který mezi nimi mimo jiné, ještě se snad k němu vrátíme, jako vyčnívá jako jedna z mála rozumných věcí v těch mezinárodních dnech, je proti tomu, existuje prosím vás Mezinárodní den bank a Mezinárodní den investičních fondů. To znamená přesně od toho, co jsem říkal. To jsou svátky nepráce. To jsou svátky spekulací, příživnictví a lehkých výdělků. Jo?
Dokonce v případě investičních fondů je to vlastně přímé okrádání lidí, třeba i těch, kteří si chtějí takzvaně šetřit nebo střádat na důchod a podobně. Jo. To prostě, to, nad, tím jsem byl téměř úplně znechucen. Takže to jsou takové dva druhy svátků, který jsem si všiml. Jsou také mezinárodní týdny, mezinárodní měsíce a každý rok je mezinárodním rokem něčeho. Ano, to taky zaznamenal. Když jsem se já narodil, nebo když jste se narodil, tak to ještě mezinárodní nebyly, to se nějak začalo až od konce 50. let šířit tohleto. Ale jestli pak víte, čeho je letošní rok mezinárodním rokem? Tak to nevím, protože já jsem se zajímal, pane doktore, tak to byly jenom mezinárodní dny v souvislosti s dobýváním Arktidy a Antarktidy. A to byly mezinárodní dny meteorologie a takových vědců, kteří se právě tím zaobývali. A jinak já si to nepamatuju, takže nevím. No, ne, letošní rok je rokem velbloudovitých zvířat. A dokonce ho vyhlásila Organizace spojených národů, která mimo jiné vyhlásila tolik nesmyslných mezinárodních dnů, ano, měsíců a roků, že mě z toho přecházely oči. Opravdu teď už chápu, k čemu tam ten obří aparát je, že si vymyslí takovýhle nesmysly. Ale jak říkám, nejvíc mě pohoršil ten mezinárodní, nebo teď někdy to je světový den, investičních fondů. Jo. To je, proto já považuji za prostě, a mimo jiné nevyhlásilo OSN, ale nějaká mezinárodní organizace, nebo dokonce myslím jenom rakouská organizace investičních fondů. Jo. Se takhle sama vyhlásila, se sama takhle oslavuje. Oni totiž ty mezinárodní dny, víte, jsou, jestli tedy můžu říct trochu k tomu, proč jsem se tím zabýval už i dřív, ona každá civilizace má nějaké své náboženství. Já bych to odlišil od náboženské víry, tak tomu říkám ne náboženství, ale religie. Má tedy jakousi religii nebo oficiální ideologii, chcete-li. A ta dnešní oficiální ideologie, což je ideologie, zjednodušeně řečeno, občanských práv, tak ta prostě potřebuje mít také svůj vlastně liturgický rok. Jo? Potřebuje ten rok, který má být nějakým způsobem rytmizován, tak ona tuto rytmizaci provádí pomocí tělen těch mezinárodních a světových dnů, což je prostě naprostá tragédie. Je to vlastně opičení se po církevním roku křesťanském, podle mě, nebo muslimském, to je jedno. V obou případech ale se jedná o samozřejmě daleko hlubší pociťování toho roku a toho ročního cyklu. Ale tady prostě je to ta potřeba, aby i ten občan, který je ten věřící lidských práv, svobody a demokracie a různě jak tomu říkají, tak aby taky měl nějaké svátky v tom roce, které jsou i jiné než jenom ty svátky státní třeba, které jsou podle mě naprostém pořádku, o těch jsem už mluvili. Ale oni takhle vytvářejí svůj zvláštní liturgický rok. Mimo jiné, tady je zajímavá jedna okolnost, že katolická církev do té míry uznává svátek práce, že ho rovněž vlastně svým způsobem zařadila do liturgického roku, asi jako jediný z takovýhle jaksi původně nekonfesijních svátků. A napřed to byl papež Pius XI., který v roce 1937 prohlásil svatého Josefa, že jo, tesaře, jak víme, ano. za nebeského ochránce pracujících a jeho nástupce Pius XII. Potom v roce 55 postavil 1. máj pod jeho přímou ochranu, tedy ochranu svatého Josefa. Čili ta katolická církev si uvědomovala, že prostě ten svátek práce a práce jako taková je něco pro člověka důležitého. A je tedy zajímavý, že je to právě vlastně jediný takovýhle původem necírkevní svátek, který takhle vlastně do toho svého liturgického roku zařadila. I to mluví vlastně o jeho strašně velikém významu, jo, toho svátku. Takže
on opravdu mezi těmi ostatními mezinárodními dny vyniká. Chápu, že dejme tomu, může tam být ještě, já nevím, mezinárodní den, když tam je mezinárodní den knihy, budiš, jo, ale prostě, aby tam byly mezinárodní dny jak, jako trpaslíku, nebo mezinárodní den suchého zipu, nebo dokonce mezinárodní den Star Wars, to už jaksi rozum nebere. No já jsem se taky koukal a tam byl třeba mezinárodní den orgazmu ženského. Ano. Jo. Takže... Já jsem tady přeřekl, říkal jsem organizmu, že to byl by napsaný, ano, to jsem říkal, ano. Takže ale ano. Na druhou stranu, vy jste říkal zvrátit se k tomu prvnímu květnu. Chtěl jste něco dodat k tomu svátku práce, kromě toho, co už jste říkal? Já jsem dodat tohle, že dokonce i hlediska křesťanského je práce něčím, co patří k člověku ano, velice ano, úzce ano. A co patří k lidské důstojnosti, k lidské podstatě. Jo? Je to i ta prostě tu lidskou práci velice cení. Jo? Kdežto samozřejmě takové ty liberální ideologie, ty, jak už jsme na začátku řekli, ten svátek neuznávají, chtějí se ho zbavit, moc se jim nelíbí, takže se asi dočkáme toho, že zmizí. Já osobně, ačkoliv nemám rád opičení se po Američanech, tak v jednom bych se možná od nich nechal poučit. V Americe je svátek práce nikoliv 1. května, ačkoliv vlastně tam vzal svůj počátek, ale je to myslím 1. pondělí v září. To je podle mě docela dobrá věc, protože když přijde ten 1. květen takhle doprostřed týdne, jako je letos, tak vlastně v podstatě moc ani ho nelze jak si nějak využít, jo? Nebo zapadne, anebo dokonce zmizí, protože splyne se sobotou nebo nedělí, splyne s víkendem. Takže možná, že by si zasloužil třeba, aby taky se stal svátkem pohyblivým, jo? Jako je to v těch Spojených státech. Ale samozřejmě neříkám, že to by to tak nutně mělo být, ale ta možnost by tu byla. Každopádně v nějaké formě a v nějaké době by ten svátek práce být zachován měl. Teď se začnuje další téma mezinárodního dne, který určitě nedokončíme, ale vrátíme se k němu po přestávce, pane doktore. Dobře. V roce 28. února roku 1909 v New Yorku na návrh aktivistky Terezy Malkielové uspořádala americká socialistická strana ta Američanka byla inspirovaná německou delegátkou Klárou Zetkinovou. Tady udělali první mezinárodní ženskou konferenci a díky tomu druhé internacionále v Kodani v srpnu 1910 navrhli pořádání mezinárodního svátku, tedy mezinárodního dne žen. Oni navrhovali, aby to nebylo pevný datum, ale pohyblivých, jenomže nakonec od roku 1911 byl poprvé MDŽ slaven v Německu, Rakousku, Uhersku, Švýcarsku, Dánsku a tak dále, ale co tam bylo hlavní téma v tom mezinárodním dnu žen? Oni totiž ženy v té době neměli volební právo a ten Mezinárodní den žen byl právě kvůli jejich volebnímu právu celosvětově. Jo. Takže potom hlavní důvod potom byl ještě k tomu Mezinárodnímu dni žen, když se v roce 25. března 1911, když zahynulo 146 mladých migrantek v jedné fabrice americké, když se zřítila fabrika s nima. Jo, takže od té doby se potom slavil a byl organizací OSN, tedy byl stanoven na 8. března. Tento svátek, to znamená svátek žen, Mezinárodní den žen, tak je stejně dehonestován, sice patří mezi významné dny, není to státní svátek, ale je stejně dehonestován jako ten 1. máj, jenom proto, že se slavil za minulého režimu. Pane doktore,
proč takhle nedehonestují Vánoce? Vždyť Vánoce se přece taky slavili za minulého komunistického režimu, ne? No, tak to asi nemůžeme srovnávat. Chcete, abych odpověděl hned, nebo jste mluvil o přestávce? Dáme to až po té přestávce, protože to je na delší dobu. Mě to taky vadí, protože já samozřejmě jsem zažil medržo, kdy se pilo a chlebíčky a takovýhle věci a většinou se chlapi opili, jak kteří, já teda jsem se nikdy neopil, ale já jsem vždycky mojí mamince, když jsem byl jako mladý kluk, tak jako dítě se mi vystřihoval všelaký srdíčka a ona mi vždycky říkala, no ale nezapomeň taky na Den matek. A já si pamatuju, že Den matek se u nás nedržel a já jsem si ho vždycky musel napsat, kdy to je, abych na ten Den matek ty mamince, mojí mamince taky něco dal. Ano. Takže nevím, proč se z toho udělalo takové zlo, že se to v podstatě týká vůbec přestalo slavit, to medržo. Jakoby, kdyby přestali, myslíte si, že už tady nemáme ženy? Že už tady máme jenom feministky? No, nechme to po té přestávce, ale jenom vás musím dopředu upozornit, že tady se asi plně neshodneme. Já jsem nikdy Mezinárodní den žen neuznával. Jo? A to ne jenom z těch důvodů, ale dalo se už tehdy čekat, že k tomu přibudou další mezinárodní. Mezinárodní den dívek je dneska, Mezinárodní den mužů, jo, a tak dále, a tak dále. Kdežto, co se týče toho Mezinárodního dne matek, tak ten má přece jenom trochu jiný status. Tam je to, tam se nejedná o ženu obecně, ale o matku a to svou vlastní matku. Jo? Takže je to velice osobní vztah, který se v tomto svátku vyjadřuje. Já si vzpomínám... Pane doktore, nechme si to po ty přestávce. A moje máma mě to samozřejmě zakázala, když jsem mi to ze školy přines, tak říkala to, jako já neuznávám. To, taky si to nech na den matek, něco podobně jako vám. A jiná maminka mi spolužačce řekla, co mi to dáváš, já nejsem mezinárodní žena, já jsem tvoje matka. Jo? Takže, takže máte pravdu, že to byla původně vlastně, on to je politický svátek, to si musí, tam jste mluvil o jeho původu. Ano, ano, je. Když to, ten svátek matek prostě politický není, mimo jiné je to, jestli se nemýlím, vždycky druhá květnová neděle, takže to budete brzo. Takže je to teda něco podle mě jiného. Vrátíme se k tomu po té přestávce. Ale vrátíme se k tomu, ano. Takže zůstaňte prosím připnutý. Já si vás jenom to. Vážení posluchači, a vy můžete psát dotazy na pana doktora Hejlka na telefon 731 720 756 a určitě by vám na ně rád odpověděl. Tak a my si teď dáme ještě do něký přestávku a pak budeme pokračovat právě tím Mezinárodním den žen, na který máme s panem doktorem Hejlkem rozdílné pohledy. Je po přestávce a já znova volám pana doktora Hejleka. Slyšíme se? Ano, jsem tu. Takže ještě jednou dobrý večer, pane doktore. Dobrý večer. My jsme se začali bavit o tom svátku MDŽ. Já ho uznávám a dodnes Soně nikdy nezapomenu z 8. března přinést kytičku, nebo kytku. Já kupuju krásné kytky. A protože jí to potěší, že si na to člověk všimne, vzpomene. A za druhé, vyjadřuju tím úctu práci všech žen, tedy té mojí. No, já nevím, co by mě moje žena řekla, kdybych jí přinést 8. března kytku. Asi něco podobného, co moje matka, když mě bylo těch 9. No, asi byste chtěl ještě slyšet jednou, proč tedy já se stavím negativně k tomuhle svátku. Ano, ano. Především si tedy musím říct, že my všichni víme, že zvyk to je železná košile, takže samozřejmě to, na co si zvykneme, tak pak už nám připadá takový samozřejmější, ne-li takzvaně přirozený, jak se někdy nezcela správně říká. A fakt je, že ten Mezinárodní den žen patřil té komunistické éře jaksi k těm dnům, kdy člověku nemuselo připadat, že to je jako tak úplně hloupý. Připadalo to jako, že to není tak vyloženě jako komunistický, abych tak říkal.
Což je pravda, že nebylo, to jako já nepopírám. Nicméně nemyslím si, že všechno, na co jsme si tenkrát zvykli, bylo tak úplně v pořádku. Já jsem mluvil o tom, že velice uznávám svátek práce, nebo jinými slovy, že práci uznávám za hodnou toho, aby měla svátek, protože práce je rovněž vyjádřením lidské důstojnosti. A podle mě to tedy zahrnuje samozřejmě jak muže, tak ženy, ale chceme-li se podívat na specifikum ženy, což v dnešní době je mimo jiné velice důležitý, protože ženy dneska zaprvé, což je jeden z důvodů, proč jsem trošku odpůrce toho svátku, taková podle té první feministické vlny ty ženy se považovaly za menšinu, ačkoliv jich je víc. Teď už zase dokonce ani nepovažují se takové ty nejprogresivnější ženy za ženy. Takže je to takové trošku složité, takže jako zdůrazňuji, že někdo je žena, je v pořádku, konec konců mezi těmi mezinárodními dny, je, myslím, že jsem ho jmenoval mezi těmi uchylnými, je den nebinárních osob, jo? To znamená, že se nepovažují ani za muže, ani za ženu a ne uznávají toto rozlišování. Takže to je jedna věc. A druhá věc je ta důstojnost. Spočívá-li v něčem specifická důstojnost ženy, tak je to podle mne nikoli v jejím ženství, ale v jejím mateřství. A proto, ačkoliv to u nás doma neslavíme, ten svátek matek, jo, tak se mi pořád zdá, že to je něco, co má větší oprávnění než svátek prostě úplně všech žen. Můj otec si z toho dělával tu legraci, že prostě je směšný vidět, jak třeba nějaký muž středního věku dává kytičku svý 17-letý spolupracovnici, že jo, třeba. Jestli pak vypadá tak trošku někdy jako pedofil. Jo, prostě má to i takové polohy, že bych trošku až jako pro mě aspoň směšné. Čili to jsou moje námitky, které samozřejmě nemusí být námitkami vašimi nebo námitkami jako posluchačů. Samozřejmě každý na to můžeme mít stejný názor. My máme hodně společných názorů. Tady já totiž říkám jednu věc, řeknu to úplně, úplně normálně. Teďka žena byla na docela závažné operaci, byla dlouho v nemocnici, potom byla v lázních a já jsem se musel o sebe v podstatě starat sám. A teprve jsem, když člověk je odcházený chlap sám na sebe, tak si teprve začne uvědomovat tu důležitost přítomnosti té ženy. Už jenom tím, že to je vládkyně kuchyně a že nás muže živí. A jsou také ženy, které nemohou mít děti. A přesto se rozdávají těm druhým. Takže ano, já jsem uznával i svátek matek, moje maminka mi to říkala vždycky, taky jsem tu druhou v květnou neděli na to nezapomínal. Nicméně mi ani nenadávala, když se mi na ten mrdož něco přinesl taky, protože říká, že každá žena je ráda, když dostane kytičku. A to moje žena má taky ráda, tak já ji taky občas kupuju kytku, třeba když začne jaro, tak se snažím někde, kdy to vidím a vím, že nebudu chodit, já nevím, 8 hodin někde po městě, tak jí tu kytku koupit. Ale to, co jste říkal úvodem o tom, jak jste si uvědomil důležitost fungování vaší manželky v tom svým špatným zdravotním stavu, to já strašně dobře znám, protože já jsem člověk poměrně dost nemocný a moje žena se mnou už to letos protrpěla. Ale pak by to podle mě, víte, musel být, pane Kapale, Mezinárodní den manželek. To by taky mělo smysl. Tam pak by padlo to, že některá žena dítě mít nemůže, to je jasný, to máte pravdu. Ale no zase byste mě mohl říct, že tak, a co takový řádový sestry, který se starají o lidi, že jo. No, ale tam zase je to trošičku něco jiného, jo. Takže pořád se mi nezdá, že to, že se někdo narodí jako
žena, muž, nebo že je dítětem, nebo jako je, tuhle mě někdo gratuluje, já jsem říkal, co je, a on říkal, je mezinárodní den leváku, jo, a já píšu levou rukou. Že to prostě, to, že se někdo nějakým způsobem narodí, dostane nějakou, pána Boha, nějakou výbavu životní, že ještě není něco, co by mělo být předmětem nějakého obdivu nebo svátku. No tak, jak říkám, mám tam trochu jiný názor. No tak já, abych se vám přiznal, tak já jsem jako dítě a jako mladej měl strašně rád narozeniny, protože jsem něco dostával, že jo, nějaký ty dárky. Ale od určitý doby bych byl rád, kdyby se na ně zapomnělo. Jo, tohle to znám, tohle to u nás v rodině taky hodně funguje. Já jsem jeden z mála v rodině, kdo má narozeniny rád, a to ne proto, že by si připomínal, kolik mu je let, ale protože to je příležitost k tomu, aby se rodina sešla, což třeba se úplně běžně stále neděje, že jo? Takže člověk může to vzít jako takovou jenom příležitost k rodinné oslavě, no, ale narozeniny ty se mě vždycky rád, to je pravda. Tak jdeme na otázky našich posluchačů. Milí pánové, není třeba svátek práce. Pracují jen hloupí, chytří se živí bankovnictvím a politikou. Zdraví, Libuše Dosedělová, Brno. Tak. Já myslím, že na to jsem odpověděl dostatečně. Ano. Já předpokládám, že ta dáma to myslí ironicky. Ano, že? Ano. Tak to už jsem říkal, že právě proti té práci stojí nepráce, čili živení se způsoby, které i ta dáma popsala ve svém dotazu. Takže tím pádem napak o to nutnější to je. Ale ona to jistě myslí jako ironii, takže to spíš než dotaz je... Ano, ironický konstatování. ...kvalifikoval jako takový přípodotek. Pane doktore, ještě bych dodal k tomuhle tomu. Ono se to dneska taky nenosí, ale Karel Marx prohlásil... A mimochodem v Německu před 2 lety, když dělali anketu mezi vysokoškoláky, tak se o největším podle nich filozofovi umístil Karel Marx na 2. místě. To jsem byl překvapený. A ten právě říkal, že práce poličťuje. Jo? Ano, chcete, abych se k tomu vyjádřil, předpokládám. Prosím? Chcete, abych se k tomu vyjádřil? K tomu ano, vyjádřil. Ano, chci. Výroku, no... Já jsem vždy byl a stále jsem odpůrce Marxa a marxismu. Zrovna teď pracuju na takovém příspěvku pro jeden sborník, který se zabývá kritikou Marxe, ale ne takovou to obvyklou, jakože nebyl liberál a že byl socialista, ale spíš kritikou v tom smyslu, že byl až příliš liberál. A že až příliš byl na svých vzorech, zejména Davidu Ricardovi, ale i Adamu Smithovi závislí, jo? Že byl až příliš poplatný té liberální ekonomické teorii. Takže ta moje kritika Marxe jde úplně z jiných pozic, jenom aby bylo jasno. Takže se jaksi o tyhle ty věci zajímám. Ale to je právě ten omyl, nebo to obrácení toho, co jsem říkal já. Je-li práce jednou ze součástí lidské důstojnosti a toho, že člověk má-li žít mezi ostatními lidmi, tak by měl pracovat, tak to jeho lidství té práci předchází a není jejím následkem. Jo? Mm-hmm. To je taková obrácená kauzalita, abych to řekl tady. Jo, čili práce podle mě nepoličťuje, práce je něčím, co k člověku patří. Já se tady zabývám takovým velice zajímavým politickým ekonomem začátku 19. století. Byl to vlastně první takový systematický odpůrce liberálních teorií Adama Smithe. A zemřel v roce 1829, to znamená v době, kdy Marxovi bylo 11 let, takže ho nemůže ještě nějakým způsobem komentovat nebo kritizovat. Ale určitě by ho kritizoval stejně, jako kritizoval toho Smithe. Jo? To znamená, on v podstatě vychází z toho, že práce, kterou velice zdůrazňuje. A tady je nutno říct, že on to byl
tak jako já, zapřisáhlý konzervativa. Hmm. Takže on tu práci bere jako něco, co je významné proto, že přináší užitek všem ostatním lidem, a těm teoretickým ekonomům vytýká to, že se zabývají čistě produkcí věcí a nikoliv tím, co je na tom všem ekonomickém lidského. Takže ono to Marxovo poličtění se tady toho trochu dotýká. On vlastně svým způsobem, ten Miller, jakoby předešel Marxe v tom, že objevil fenomén, který potom Marx pojmenoval jako odcizení práce, jo? Což je taková jedna ze zajímavějších stránek Marxovy teorie, ta kritika té odcizenosti práce. A on to vlastně, ten Miller, taky tak, ovšem samozřejmě ve zcela jiném, spíše v tom konzervativním slova smyslu, dokonce se dá říct až reakční, protože on byl velký přívrženec vlastně poměru předkapitalistických, jo? To znamená lenního systému, cechů, regulace trhu a tak dále, všech těch věcí, významu státu pro lidskou činnost a zejména pro lidskou práci. On si nedovede představit práci jinak než v rámci státu. Státu a národa. To jsou pro něj jaksi hlavní rámce veškeré lidské činnosti. Takže to mě vlastně připomnělo, tohle to, co říkáte, to, čím se teď taky zabývám, a sice to, že tedy ten Marx je strašně moc poznamenán prostě vlastně přesně tím, co sám kritizuje, víte? A tady v tom se to projevuje. Nemyslím, že jsem se vyjádřil dost jasně. Já jsem tomu, taky ne, chtěl, nejsem... Ale, jasně. Pane doktore, já taky nejsem příznivcem marxismu, leninismu, a to já jsem jenom uvedl to, že ku podivu byl uznáván u německých vysokoškoláků, a když jste hovořil o Adamu Smithovi, vycházel jste zřejmě, a já se omlouvám, jestli se z bohatství národů, ne? Ano, jasně, to je samozřejmě. Ano, z jeho bohatství národů. Ano, takže to jsem taky javno znám. Ano, to je jasný, to jsem měl na mysli přesně. To jsem rád. Takže jdeme na další SMS-ku. Dobrý večer, něco k tomu konci války. Zhruba 350 člená jednotka SS, aniž by kapitulovala, se přesouvala po vlastní ose horským terénem z prostoru nad Libercem podél hranic až do Bavorska. Za 3 měsíce se jich do Bavorska prostřílo necelých 50. Podobně takto po válce operovali i banderovci. Marek od Pardubek. Ostatně si myslím, že z NATO a EU je třeba vystoupit co nejdříve a EU nebrat. Mně se strašně líbí, pane Marku, jak tam parafrázujete přesně na každé SMS-ce senátora Cato staršího. Ostatně soudím, že Kartágo musí být zničeno. Říkal to v každém projevu v senátu, takže zřejmě to je odsud. Ano, to je taky tohleto pravda, ale teď jsme se taky dostali k tomu, to je moje otázka na vás, pane doktore. A to je otázka banderovcům. V současné době je po Ukrajině postaveno přes 30, mám dojem 36, ale nejsem si tím už, nepamatuji přesně to číslo, ale spousta soch představitelů banderovců, včetně samotného Stěpana Bandery. Myslíte na Ukrajině? Na Ukrajině. Ano. Já jsem byl sám osobně svědkem proti toho Navásováku demonstrace ukrajinských žen, dětí a mužů v braném věku, kdy oni měli sebou nášivky a vlajky s typicky banderovským trojzubcem. Já se vás chci zeptat, jak je možné, že nezasahovala policie, když v současném právním řádu je Bandera uznáván neustále zatím ještě jako válečný zločinec? To samozřejmě, proč policie nezasahovala, to nevím, můžeme si jenom domýšlet, že se jedná o to, zase o to, jak už jsem říkal, že
Je to podobně jak s tou okupací, zdali jsme byli okupováni v roce 45 Rudou armádou nebo osvobozeni. Je to podobné, to znamená, je to výklad minulých událostí tak, jak se to hodí v dnešní době. Přesně tak. Asi to je ten důvod, proč policie zřejmě měla nějaký pokyn, nebo jak bych to nazval, v tomto případě nezasahovat. Tím se to asi jedině dá vysvětlit. A jinak k tomu, co tady psal posluchač, že tam se tam pohybovali 3 měsíce, samozřejmě po celé Evropě se odmítali některé jednotky, především Waffen-SS, odmítali vzdát, protože věděli, co je čeká, a tak se snažili různým způsobem se probojovat k Američanům. Ano. Protože, co si budeme povídat, například Karl Hermann Frank se hrozně moc divil, když ho zatkli Američané, že ho neodvezli k sobě do sběrného tábora, ale vydali ho do Československa zpátky. Jo, takže je to samé jako to dopadl Scherner, že jo? Toho taky vydali potom, že jo? Takže... Já jenom, prosím vás, oživte mě ten dotaz, vlastně nebyl dotaz, že jo? To byla taky jenom taková připomínka toho, že vlastně ten konflikt nekončil 8. května, jestli se nemýlím. Ano, nekončil. V rámci toho našeho povídání, jo? Co ten pán mluvil ten o tom. Ten pán psal, že zhruba tři měsíce. No. Takhle jsem mě zapomnul, že navíc to bylo území hitlerovské velkoněmecké říše. Ano. To byla další pro ně rána, že se díky různým okolnostem, a jak se dneska zdá, i díky statečnosti našich lidí při likvidaci Heydricha zneuznal mnichovský diktát, čili to je, či oni vlastně si mysleli, že operují na německém území, že jo, navíc ještě ke všemu. Já jsem nedávno viděl, to patří do tohohle balíčku taky, abych tak řekl, film, já se rád dívám na dokumenty v televizi, když vidím, že jsou nový, že tam je to napsáno, že to je premiéra, Těsné úniky druhé světové války, myslím, že to je americký, protože nutno říct, že když od druhé světové války jsou dneska dokumenty německý, nebo německý a francouzský, tak jsou daleko lepší a objektivnější než ty anglický nebo americký. A tam se prostě líčí jako úžasně statečný čin, když spojenci západní nechali, konkrétně vlastně hlavně Britové, nechali Němce evakuovat obyvatelstvo Pruska, které utíkalo před sovětskou armádu. Jo? A že by určitě celý ty 2 miliony lidí byly těma hordama ruskýma vyvražděný. Že jo? Čili takový je dneska k tomu postoj. Takže ano, to jaksi je další takové dokreslení toho dnešního postavení, že jo? Nebo toho dnešního postoje, který se k tomu oficiálně zaujímá, k tomu konci války. K tomu bych chtěl k těm banderovcům říct, že já se osobně nedomnívám, že by to, ono se jim říká zjednodušeně fašisti, ale ani to oni fašisti nebyli, to je třeba si říct. Jo, to je taková trošičku jenom specificky ruská terminologie, to používání výrazu fašista pro všechno vlastně nepřátelské v té době, ale to byly prostě krajní extrémní nacionalisti. Jo? Tak by se to dalo říct. Možná, že i to může být jakési odůvodnění toho, že naše policie proti tomu nezasahovala, protože se nejedná o tedy, já nevím, jak je přesně ta formulace, o ideologii proti lidským právům, ale je to v podstatě nacionalismus. Že? A samozřejmě, kdyby někdo tady demonstroval ve smyslu ruského nacionalismu, tak určitě by asi policie zasáhla, to si bohužel myslím. To máte přesně tak, to máte to samé.
Zajímal by mě váš názor na snahy. On už s tím začal Schwarzenberg, Karel Schwarzenberg při svém volebním klání s Milošem Zemanem. A já jsem přesvědčen, že to, tento názor, který teď řeknu, byl jeden z příčin, proč prohrál tu volbu s Milošem Zemanem. A to je, že on prohlásil v televizní debatě, že Benešovy dekrety jsou vyčpělé a že by se měly zrušit. Jo, že to není, nebylo správné. Přičemž se o tom dneska vedou debaty, protože já jsem s hrůzou se přečetl v mainstreamu, že účast českých politiků na sudetoněmeckých dnech je velmi dobrou záležitostí, protože to zbližuje naše přátelství s našimi národy. A přitom ale ty vůbec sudetoněmecký landsmanšaft vznikl jenom proto, že požadovali návrat majetků německých, které museli opustit při plnění Benešových dekretů, ale už se skoro vůbec neříká, že prezidentu Benešovi nezbylo nic jiného, protože to bylo na základě jednání v postupy tyto dekrety. No, jestli dovolíte, tak k tomu poslednímu, co říkáte, se vyjadřovat nebudu, nejsem historik, tak přesnou tu posloupnost těch aktů právních neznám, ale tady je třeba říct dvě věci. Za prvé, já jsem vždycky byl velice přesvědčeným obhájcem, už jako mladý kluk, přesvědčeným obhájcem vysídlení Němců z Československa. Jo? Domnívám se, že to byl pro nás důležitý a rozhodující úspěch nebo úspěšný výsledek druhé světové války. Pro nás, pro Čechy. Ano. Jak řekl jeden můj známý historik, byl to akt nikoliv jakési formulace kolektivní viny, ale byl to akt kolektivní sebeobrany národní. Protože prostě ten německý živel tady nikdy nedělal dobře. Takové ty pohádky pithartovské o tom, že jsme tady žili v úžasném soužití a podobně, celý staletí prostě nejsou pravda. To je nesmysl. A kdyby tady ti Němci zůstali, tak by to stále zůstalo velice výbušnou, stále bychom zůstali velice výbušnou situací a dopadli bychom zřejmě stejně jako Jugoslávie nakonec, podle mě. Jo? Čili já jsem velký a horlivý přímo zastánce Benešových dekretů, když už jsme mluvili o těch slavnostních dnech, tak mi dokonce napadla taková z hlediska dnešní ideologie zcela hříšná myšlenka, že ne jako svátek, ale aspoň jako památný den by mělo být právě usnesení postupimské konference, nebo výročí usnesení postupimské konference o vysídlení Němců. No. Proto považuji za prostě naprosto klíčovou věc v našich dějinách. Tak mám tady to další. Je jedna věc, kterou jsem k tomu chtěl říct. Pane doktore, tady se úplně shodneme, protože já jsem taky zastánce Benešových dekretů. A ještě řeknu, že to byl svým způsobem z české strany spravedlivý akt, protože oni všechny ty vysídlené Němce, oni byli komise a nechali tady ty Němce, kteří nebyli v NSDAP a nebo v Henleinově straně, což bylo to též. A já jsem se sám potom jako kluk, bylo asi 15-16 let, tak jsem se setkal, že jsem jel na vandr do toho pohraničí s jedním kamarádem a přišli jsme do takové vesnice a první dva lidi, když jsme se jich ptali, kde tam je krám, tak to byly starší dámy, takové babky a ty na nás začali německy, že nerozumí. Já jsem se učil německy v týle, tak jsem se zeptal německy a ptal jsem se, jak to, že nemluví česky a ona říká, že tam žije celý život a že se nikdy česky nenaučila. Ano, já jsem znal taky takovýhle lidi, ano. Když jsme jezdili s manželkou na jejich chalupu do pohraničí, dokonce i moje sestřenice si vzala vlastně Němce z Liberce, jo,
prostě těch lidí bylo hodně. To není pravda, že byli vysídleni všichni, pokud jim v té první vlně byly asi jenom 2/3, s tím, že ještě navíc zůstali i ti, kteří zde fungovali jako odborníci. Třeba ve sklárnách a v průmyslu v pohraničí vůbec. Takže to není pravda. Na druhou stranu je třeba říct, že většina těchto Němců nebo potomků těch německých rodin, které zde zůstaly, se v podstatě už počeštili, pokud já vím a pokud jsem to stačil sledovat. Ale chtěl jsem upozornit ještě na jednu věc. Vy jste velice správně mluvil o pohraničí. Já strašně nemám rád, když se vůbec mluví o Sudetech. Já taky ne. Protože Sudety nikdy neexistovaly. To je území, které nikdy neexistovalo. Já nevím, jestli znáte tu historii, jak to vzniklo, to pojmenování, ale ono vzniklo až ve 20. století, prosím vás. Ano. Ačkoliv ti Němci zem byli zváni českými krály už před 800 lety, tak to pojmenování vzniklo až před asi 120 lety. Teď nevím, že to bylo rok 1903 nebo 4, vzniklo uměle. Jakýsi Franz Jessel, německý nacionalistický publicista ze severu Čech, v době tuhých nacionálních bojů v pohraničí, tedy politických bojů, čili ještě za starého Rakouska, přemýšlel o tom, jak pro ty české Němce vymyslet název, a to podle vzoru rakouských Němců, protože v Rakousku německy mluvící jaksi občané se dělili vlastně na dvě části. Buď to byli přesvědčení Rakušané, anebo to byli Velkoněmci. To znamená, hlásili se k tomu i státnímu spojení s Německem. To jsou ti, kteří potom přivítali připojení Německa Hitlerem v roce 1938. A oni si říkali, aby se odlišili, tak si říkali alpští Němci, že oni nejsou součástí vlastně Německa, německé říše, německého císařství Vilémovského, ale že jsou alpští Němci. A ten Jessel přemýšlel, co by vymyslel pro ty český Němci nebo český a moravský Němce. A vzal si teda vzor, nebo abych se vyjádřil hezký český mustr, právě od těch Rakušanů a říkal, no tak tam jsou Alpy, tady v Čechách a na Moravě je pohoří, nebo geologický útvar, kterému se říká Sudety, mezi Libercem a Šumperkem, kde patří tam některá ta pohoří česká a moravská na severu a patří do toho geologického útvaru Sudet, což je mimo jiné původně pojmenování, ale keltské ještě ke všemu. A tak si vymyslel ten název sudečtí Němci jako paralelu k těm alpským Němcům. Čili nejsou to Němci, kteří žijí v Sudetech, protože ty nikdy neexistovali. To je jenom skupina pohoří. Ale jako území to neexistovalo. Ale jsou to ti Němci, kteří se hlásí k velkoněmecké myšlence. Čili pojmenování sudecký je pojmenování ideologické. Já jsem to říkal jednomu příznivci sudeckých Němců, který se s nimi i stýká, tedy českému, a říkal jsem mu, prosím tě, věřit tím, že dokud si budou říkat sudecký Němci, tak by je všichni Češi měli zavrhnout, protože to je jasně protičeský pojmenování. Jestliže tvrdějí, že chtějí žít s Čechy v míru a v přátelství, tak pak by se měli vrátit k tomu pojmenování čeští a moravští Němci, ale ne sudečtí, protože to je pojmenování agresivní, ideologické. Ano, čili to jenom k těm Sudetům. Čili když dneska někdo říká, že ono v Sudetech to je tak a tak, tak říkám, a kdeže to je? Kde to myslíte? Jo? Přitom je zajímavý, že součástí tohoto převážně Němci obydleného území bylo Chebsko, což je vlastně jediná součást dnešní České republiky, která opravdu v minulosti, myslím ve 14. století, za Karla IV. Byla připojena dodatečně k Čechám. Jo? A bylo to území německé. Jedně se dá mluvit o tom, že jsme jaksi si obsadili kus nějakého německého území. A oni si také hrdě říkají Egerland. Že? Eger je německé, je český chlap. Původně německý Eger. A když, já jsem říkal, když teda říkají Egerlandu, říkají Sudetenland, no pak je to úplný nesmysl. Protože
to je na opačné straně Čech. Nikoliv na východě, ale Chebsko je na západě. Takže to pojmenování sudetský je naprosto nesprávný a je potřeba proti němu stále ještě bohužel bojovat. Tak tady mám dotaz, který... Dobrý večer, chtěl bych se vás zeptat na názor ohledně otevíracích dob v čase státních svátků. Někdy je otevřeno a někdy ne. Dále se to řídí prodejní plochou. Není v tom zbytečný zmatek, který pak samozřejmě využívají řetězce k reklamě a zbytečnému tlaku na spotřebitele? Děkuji, posluchač Rostislav. Aha, no já už se přiznávám, že jsem tenhle problém nikdy neřešil, jenom teď jsem se třeba ptal syna, jestli je dneska, kdyby člověk náhodou potřeba jít do obchodu zavřeno nebo otevřeno, a říká, že je to otevřeno. Mně se na tom totiž líbí hrozně jedna věc, která líbí v uvozovkách, že když jsou ty dva dny blízko sebe, jako je teď ten 1. a 8. květen, tak jeden z nich otevřeno je a druhý není. A já jsem vždycky pátral po tom, jestli to má nějaký systém, nějakou logiku vnitřní. Člověk by řekl, že zavřeno bude v ten důležitější z těch svátků. Že jo? To znamená, tady bychom řekli, že to asi tak odpovídá, že ten, jak jsme se shodli, že ten 1. květen je asi důležitější než ten 8. květen, ale trošku legrační až absurdní to je u Velikonoc, kde, jestli se nemýlím, je zavřeno v pondělí a otevřeno v pátek. A vzhledem k tomu, že Velikonoce jsou křesťanským svátkem a je třeba se na to dívat z hlediska tedy křesťanského, tak samozřejmě skutečným svátkem je ten Velký pátek a ne to pondělí. Jo? Tady došlo k takovému zkreslení, že pondělí je nějaký svátek. Ono to vzniklo totiž tak, že stejně jako svátek na Štěpána, že když byly takové ty velké křesťanské svátky, to znamená Velikonoce, Vánoce a letnice, neboli svátky svatodušní, tak ta neděle byla plná oslav, poutí, bohoslužeb a tak dále. A aby si lidi mohli odpočinout, tak na to tenkrát za toho feudalismu mysleli, jo, na rozdíl pak od toho kapitalismu, tak dali těm pracujícím, abych tak řekl, abych byl na správné vlně stále, jim dali volno to následující pondělí po té neděli. Jo, aby si ještě odpočali po té neděli, po těch tancovačkách a já nevím čem všem, jo, že z kostela pak, já nevím, na oběd a pak na tancovačku a podobně. Čili to velikonoční pondělí vzniklo vlastně jako takový den úlevy. A proto také bylo potom, se stalo rejdištěm tak pro ty lidi, kteří si libují v těch původně pohanských zvicích, protože něco takového dělat o skutečných velikonocích nešlo. Proto také existovalo pondělí svatodušní, což by letos padlo na 19. května, což je svátek, za který bych se velmi přimlouval na rozdíl od 17. listopadu, protože je to je to pohyblivý svátek, takže nemůže být smazán nějakou nedělí nebo sobotou. A za druhé je to v krásnou roční dobu. Takže takhle to bylo. Takže ta otvírací doba na Velký pátek je nesmysl. Jo? Čím se to řídí, opravdu nevím. Úvahami asi někoho, kdo neví, o čem rozhoduje. Tou plochou, já nevím, víte, to, k tomu bych se nevyjadřoval. To je určitá snaha jakoby víc tříc těm malým podnikatelům, což se zdá být chválihodné, ale na druhé straně má ta zetelka pravdu, že toho pak ty řetězce zneužívají a vlastně si jenom to svoje postavení vylepšují a zkrášují. Víte, pane doktore, já nemám rád, když stát omezuje lidi ve svobodě. Jestliže ty řetězce, nemám rád tohleto nařízení o tom zákazu otevření a povolení a tak dále, tomu státu by do toho nemělo být vůbec nic, protože nemá stát žádné vlastní obchody. Ty obchody patří řetězcům, to znamená korporaci, majitelům, anebo majitelům menších obchůdků, a nechal bych čistě jenom na nich,
jak chtějí nebo nechtějí mít otevřeno. A nereguluje. Mě vadí, že ten stát to reguluje. To je druhá taková, jak vidím, druhá záležitost, z níž spolu nebudeme souhlasit. Tohle to je příliš liberální stanovisko, podle mě. Nezapomeňte, že nejde tady ani tak jenom o ty majitele těch řetězců, ale jde o ty lidi, kteří v nich pracují za bídnou mzdu, a i oni mají nárok na to užívat si jaksi volna státních svátků. Já bych se tady na to opět díval z hlediska těch pracujících a ne těch majitelů. Tak já, protože chodím nakupovat, já jsem se bavil s jednou tou na ty pokladně paní v tom řetězci. No. A ona mi říkala, že jsou naštvaní, že jsou ty zavírací sváteční dny, protože oni si víc vydělali, oni dostávali 100% příplatky. Jo. Tak někdo se na to může dívat. Takže to je právě pohled ze dvou různých stran, že jo? Jo, to je taky zajímavé. Ano, jsou příplatky, ano. Přesně tak. Další je SMSka. No jsou právě, oni mají 100% příplatek. Ano, to je pravda, to mají. Tak tady vám píše. Dobrý večer, já nosím každý rok květiny k 5 pomníkům sovětských osvoboditelů. Některé i daleko v lese. A to vždy 9. května. Nesnáším, když se po desetiletích od konce války mění historie, data a fakta, píše Pepa Sostely. Tak to vás velice, velice chválím, protože ani já neuznávám 8. května, pan doktor taky ne, ale já jsem chodíval 9. května, když jsem ještě bydlel ve Staré Boleslavi, tak jsem tam k 9. května chodíval dávat taky kytičku, protože tam je pohřbeno 36 ruských vojáků a jedna dívka vojanda. Mimochodem byla to radistka, bylo jí 17 let a zastřelili 15-letý kluk naverbovaný z Hitlerjugend do armády, do Wehrmachtu. A můžu vám říct, že jsem nebyl sám, kdo tam chodili. A dokonce tenkrát tam nebyl od města Brandýs nad Labem, Stará Boleslav, tam nebyl žádný věnec, žádná stuha, nic. Já jsem měl tenkrát tam noviny, tak vlastní, tak jsem to tam, a dost jako vlivné, tak jsem to tam napálil a můžu říct, že od té doby tam město tu na ten hřbitov k tomu pomníku toho, dávají to popravdě řečeno 8., ale dávají to tam a předtím to nedávali. Aspoň, že tak. No, to je hezký, když to lidi dělají. Já myslím, že to je pěkný. Mimo jiné, myslím, že jsme o tom mluvili ještě před relací. Vzpomínám si také na to, že za komunistického režimu byl jako významný den vyhlášen i 5. květen, na který se dnes zapomíná. Ano, byl významným dnem. Byl významným dnem, to se stalo u pomníčku. Ano. Padlých Čechů, když už mluvíme o těch padlých za povstání v Praze i jinde samozřejmě. Já, jak si, když jsem se v Praze narodil, tak mluvím o Praze. Taky jsem jeden rok stál u pomníčku. Přímě řečeno, my si to měli rádi, protože to bylo i v době školního vyučování, ale ten, kdo to dělal v době školního vyučování, tak musel pak i odpoledne. A mrzí mě, že ten 5. květen už dneska úplně zapadl. Že se vůbec nepřipomíná. No. To je další taková věc. Tak já si pamatuju, že vždycky na 5. května dávali filmy, které byly natočeny v souvislosti s pražským povstáním. Mm-hmm. Teďka se na to kašle, teď už to vůbec nedávají. A jak se správně řekl, 5. květen se vůbec nespomíná. A tu a tam je nějaká notická jenom, ale já bych se přimlouval za to, aby lidi si na 5. května vzpomněli, protože při tom pražském povstání byl to akt v podstatě odporu vůči nacistům, vůči Němcům. Ano. A padlo tam dost lidí. A já si myslím, že vzpomínkou 5. května bychom jim, pane doktore,
měli dát aspoň takto čest. Určitě, velice se za to přimlouvám, ať si lidé na to, tentokrát to připadá na neděli, 5. květen, ať si na to vzpomenou. Jak jste říkal, oba naši tatínkové bojovali povstání, ale i v případě lidí, kteří nemají předky, kteří se toho zúčastnili, tak se jich to samozřejmě dotýká. Nebylo to jako, víte, dneska se to rádo říká, že to bylo takový na poslední chvíli, ale my si musíme uvědomit, jaká byla situace, že ty lidi žili 6 let, přes 6 let v neustálý tenzi. Zapomíná se na to, že v té době žilo v Praze ještě hodně Němců. Lidi se těch Němců báli, na to se taky dneska zapomíná, protože ty Němci strašně moc udávali. Ano, se rádo mluví o českém udavačství, ale už se nemluví o tom, že největší strach z udavačů byl jaksi ze strany těch německých sousedů a spoluobčanů. No? A takže samozřejmě ti lidi potom, když cítili, že se z toho můžou jako otřást nějak a nějak to ze sebe dostat, tak pochopitelně rádi proti Němcům povstali. Nehledě k tomu, že se také báli toho, aby ty Němci v tom furoru závěrečným ve válce Prahu nezničili. Že jo? Tam byla ještě tam víc ta hlenta. Ano, tam byla ta to nebezpečí. Tak mám tady, bude to zřejmě poslední SMS-ka, ale mně se tak líbila, že ji musím přečíst, pane doktore. Ano? Dobrý večer, vážení páni. MDŽ jsem vždy slavil, protože tento den jsem se narodil. Takže jsem byl jeden z mála, kdo to s ženami vždy slavil a slavit budu. A co se týká žen, měli by mít svátek každý den v roce, protože jen kvůli ženám muži dokázali to, co dokázali. Velebím ženy a měl by každý muž. Oni z nás dělají to, co jsme. Oni nás umí řídit a usměrňovat. Ač ateista, říkám, zaplať Bůh za ně, píše Jiří Rabina z Habartova. Pane Jiří, moc krát děkuji za krásnou SMS-ku. Opravdu se mi moc líbila, jsem ji musel přečíst, pane doktore. To je moc hezký, ano. Takže, vážení posluchači, vážený pane doktore, náš čas se naplnil. Já jsem byl rád, že jsme si spolu popovídali na to celá pěkné téma, protože těch špatných zpráv, které tady musíme říkat, když chceme říkat pravdu, tak dnešní pořad byl takové pohlazení po duši, kdy jsme se bavili trošičku o historii, trošičku o životě, trošičku o všem možném. Takže já vám za to děkuju, že jste si na nás udělal čas a za nějaký čas zase si vymyslíme takové podobné téma, které se nebude týkat jenom toho ošklivého, co se na nás bohužel řídí ze všech stran. Ano, já vám děkuji za pozvání, kdykoliv rád ho přijmu opět, protože velice si cením vašeho vysílače a vždycky rád něco povím. I když je pravda, já moc o těch aktualitách nemluvím, já raději mluvím trošku na obecnější témata, takže to dnešní téma jsem přivítal. Děkuji. Já děkuji vám. Ať se vám tedy daří a přeji dobrou noc, pane doktore. Dobrou noc a čest práci. Ano. Tak vážení přátelé, a já po krásném pořadu dám na závěr krásnou píseň, jednu z nejkrásnějších, které znám. A je sice delší, ale to mi vůbec nevadí. A potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. A jenom upozorňuji, že zítra od 19 hodin tady bude další velmi sympatický, příjemný člověk, kamarád. Budeme si tady povídat s Ivanem Kratochvílem. Takže vy, kdo máte rádi Ivana Kratochvíla a jeho názory, tak si ten pořad nenechte ujít. Ode mne to je vše a teď už tu zmiňovanou Vědu Špinarovou a nádhernou píseň z toho westernu Tenkrát na západě.